prostě to chytíš. Počkaj. No ale ještě musíte začít za chviličku, ale aby si tam sedli jakože normálně, aby vás to všechno vidět, než začneme. Jo, no, takže máme tady to, hele, pojď. Jdeme na to? Jo, schováme ten megafon. Okay. Dejme si, Bolek už to pustil asi, že jo? Ano. Už to běží, Volku. Jde to? Kdyby to nespadlo. OK. Dobrý, jsme tam. Dobrý, ahoj. Takže ahojte všetci, vítáme vás. Vítáme vás pri ďalšej sérii. Momenty s Kristem. Super. Dlouho jsme tady nebyli, je nám to líto. Těšili jsme se, nemohli jsme se dočkat, až spustíme další vlastně tu epizodu. Přesně tak. Takže ještě jednou se omlouváme, byly nějaké technické problémy, byly vlastně zdravotní problémy. Ano. Teď ten virus, já nevím, co ještě zkrátka, ale chvála Bohu, že za náma. Presne tak. Takže otázky. Jaký byly otázky vlastně? Otázky boli, za koľko bol Ježíš predaný? Jo, Bolek, víš o tom? $30. $30. Byl jsi blízko, takže bylo to za 30 stříbrných. 30 stříbrných. Divím se, že spoustu lidí nevědělo absolutně odpovědět. Nevěděli. My jsme se vlastně ten týden, minulý týden teda vlastně ptali víceméně mladých. Ano. Ale tady v tom městě si myslím, že zapotřebí nějakým způsobem opravdu probudit to náměstí. Ano. Nevím, jak u vás. Zoberieme megafon. Zobereme ten megafon a půjdeme. Dom, kto je Ježíš. Protože je opravdu zapotřebí, aby tady lidi věděli, že Ježíš je, že je kámen odvalený. Ano. A že ho každý potřebuje mít zkrátka ve svém životě. Yes. Nevěděli. Dokonce nevěděli ani, jak se jmenuje ten člověk, který ho zradil. Je. Vieš ty, Bolek? Mírek. Další, takže to je další z nich, takže už je to 11. člověk. Ne, byl to Judáš. Judáš, který vlastně zradil Ježíše. Ano. Zaprodal ho takhle, zaprodal ho za 30 stříbrných. 30 stříbrných. Ale já jsem očekával, že když jste se ptali potom i těch nějakých starších lidí, že oni budou vědět. Ale tam zase, já nevím, jestli to bylo počasím, ale takový odmítavý. Byl. Áno. Ľudia sa boja kamery, aj mikrofónov, alebo to, že niekde skončia. Ale vlastne to bolo len také normálne, že hej, viete, za koľko bol Ježíš predaný, alebo čo sa vlastne stalo, alebo tak normálne otázky. Ani to nebylo nějak vtíravý nebo něco. Nie, vůbec. Vy jste mě, oni mě dokonce poslali do jednoho McDonaldu, s tím, že ať tam jdu a ať položím tyhle otázky a My jsme ti zapli mikrofon. A já tam mluvím a oni mi ho nezapli právě, vůbec, takže já tam coural a oni se smějou, ale to možná někdy vám ukážou, no, takže takový věci dělají, dáme to tam. Dobře, hele, pak tam byly nějaké otázky vlastně, které máme zodpovídat my. Od veřejnosti. Ano. Pokračujte v tom, jsou na těch stránkách, děkujeme všem, kteří tam nějaké otázky napsali, my potom na ně budeme odpovídat, určitě. Ale pojďme se teď podívat vlastně na to, co oni na to, jdeme na to. Let's go. Excuse me, ladies. We have a question on you. Can we ask you a question? It's just a quick one. Do you know for how many pieces of silver was Jesus sold for? 5. 5. Okay, and do you know who sold Jesus? Willow. She sold him. She sold him. She did. All right, thank you very much. Oh, excuse me, come here. Sorry, I have a question for you, right? Do you know how much piece of silver was Jesus sold for? How much what? Piece of silver was Jesus sold for? Piece of silver for what? Jesus was sold for. Jesus? Yeah. What? Go on, tell me. No, take a guess. £100. Silver, but Silver. it's alright. Silver. And do you know who? How much does it weigh? I don't know. Listen, do you know who sold Jesus? Who sold Jesus? Yeah, guess. Not a clue. Are you not a Christian? No. It was Judas, but Muslim, God bless you. both of us Muslim, God bless you. yeah. Have a good. My life. Oh, thank you. God bless you. Hello, young man. Can I ask you a question first? Do you know how... Excuse me. All right, ciao. Ciao. All right, let's go. Okay, 3, 2, 1. This okay. They can't hear us. They can't hear us. No, takže tentokrát trošku zklamání. No, sklamanie. Ale musí to k tomu byť.
jako my jsme to už vlastně říkali na začátku, že nevěděli. Nevedeli. A když někteří vlastně byli úplně odmítaví, my teda víme, že ho Judáš Iskariotský zradil za 30 stříbrných. Áno. A to, že to lidi dneska neví, tohle jsem si právě říkal, tohle to každý vědět bude. Medzi kresťanmi asi áno, ale normálne. Tam v meste boli aj tajní kresťania, hej, ktorí poznali to. Jo. Lenže možno asi nevedeli, naozaj nevedeli. Víš, kdybychom si o tom trošku měli popovídat, co vedlo Judáše k tomu, aby vlastně toho našeho pána zaprodal. Tak asi určite túžba pre peniaze. On vlastně měl na starosti Judáš finance vlastně, Finance. že jo? On se staral vlastně o ty milodary a zkrátka měl na starosti finance, které měli, nakupoval jídlo a já nevím, co ještě, takže měl k tomu blízko, jak se říká, k těm financím. No, ale zkrátka udělal to, co udělal, nevím, co tím chtěl získat, zkrátka nezískal nic. On se pak vlastně vracel s těma penězma za nima, že jo, že jim to vrátí zpátky. A No, prišiel do seba. uvědomil si to. Ano. Ale to pokání trošku nevychytal. To pokání Ne. trošku bylo o tom, že vlastně vzal si život, oběsil se. Áno. To skončilo špatně a proto je vlastně nazvaný v božím slově, jestli pak víš, jak Rudo? Syn zatratenia. Tak nějak. Takže je to smutný, jak skončil. Já nevím, když se taky nad tím zamyslíme, za kolik by dneska člověk byl ochotný někoho zradit. Co myslíš? Wow, to je otázka. Popravde neviem, ale viem, že ľudia zrádzajú Boha a ani o tom nemusia vedieť. Ani o tom nemusí vědět. To je ono. Jako i v dnešní době, myslím si, že ten svět dneska nás tlačí do toho spoustu lidí, aby sem tam odbočili, Ano. protože dneska, co si budeme nahlávat, je to těžký nějakým způsobem vyjít, ale my vlastně víme, že to boží požehnání od nás není daleko, že jo, Bůh se stará o každýho tak, jak má. Presne A tak. záleží na tom jenom, jak my moc chceme a co chceme. A já nevím, co ještě, ale zkrátka, když se zamyslíme nad tím, za co by dneska člověk byl ochotný někoho zradit, nebo za kolik, já nevím, kolik bylo 30 stříbrných v té době. Vieš, ja nechápem Judáša v jeho mysli. No, Má Ježiša, syna Božieho, no, od ktorého získal veľkú Božiu moc, no. z ktorou išiel von a začal hlásať, začal vkladať ruky, robil zázraky, pretože Ježiš ich pomazal, tých 72, Jo. vyslal ich vonka po dvojiciach, Jo. medzi nimi boli aj apoštolovia. No a diali sa veľké veci medzi rukmi apoštoli, hej? Ale nechápem jeho mysel, pretože podľa jeho aktu, čo on urobil, No. môžeme zistiť ty a ja, a vlastne každý, kto o tom bude čítať, alebo niekedy prečítal, musíme pochopiť jednu vec, že on si naozaj myslel, aj keď mal nadprirodzenú Božiu moc, aj keď videl Ježiša robiť veľké zázraky vo svojom živote, aj tak on si myslel, že on je asi obyčajný človek. On ho bral s tou myslou, že Ježiš pôjde preč, čo potom? Alebo stále mal nejaký plán B vo svojom živote, napriek tomu, že pred ním stále Ježiš Kristus. Já ti rozumím. Preto asi sa nejak tak rozhodol, že OK, že budem rozmýšľať na nejaké financie, robím si svoj vlastný život ja, budem s Ježišom dočasne a to sú tie otázky, ktoré si myslím aj padajú aj na mnohých kresťanov práve teraz. Dočasné kresťanstvo, dočasné veci, vieš? Vím, kam míříš. A benefity, vieš? Jo. No, ono taky třeba je možný i to, že on počítal s tím, že Ježíš jim ukáže. Možná počítal s tím, že prostě zarobí těch 30 stříbrných, že Ježíš prostě sleze z toho kříže a ukáže, co je zač a kouká a nic, že jo. Jo, teďko, do jeho mysle vlastně nevidí nikdo, že jo. Jo, ale ať už to bylo, jak bylo, zkrátka ta otázka vlastně venku zodpovězená nebyla. Bylo to 30 stříbrných, oni vlastně potom, i když olitoval, ale pozdě, oni za to vlastně koupili to pole, to krvavý pole za ty peníze, protože ani oni je nechtěli zpátky. Ne, lebo věděli, že to jsou krvavé peníze. peníze. A s Judášem to potom vlastně dopadlo špatně. Takže ať už zatím bylo cokoliv, zkrátka mělo se to stát. Ježíš o tom věděl při poslední večeři, běž, udělej to, co máš a tak dále. Takže ano, bylo to součástí božího plánu. My víme, že Bůh si dokáže použít i zloděje na cokoliv, pro cokoliv, ale zkrátka, pokud to tak mělo být, tak se to tak stalo. Takže jo, pojďme k těm otázkám, které dávali lidi nám. Akú tam máš prvú otázku? Tam byla od Tomáše Kristovce, co znamená Abrahamové luno. Tak. Zajímavá otázka. Zajímavá otázka. Áno. Najprv zistíme, čo znamená luno.
Luno znamená z duchovnej strany potomstvo. Znamená to požehnanie, znamená to prísľub od Boha. Yes, život. Život, áno, Život. národy a tak ďalej a tak ďalej. Z Abrahama zkrátka měl vejít velký národ, který díky němu bude moct získat to požehnání. Presne tak. Ne vlastně, co vyjdou z něho, ale celý národy. Presne Okay. tak. Takže takhle to nějak popisuje to boží slovo, ale zkrátka Abrahamu luno zkrátka znamená tohleto, takže jestli jsme tě neuspokojili, Tomáši, tak nám odepiš a my se pak můžeme vrátit k tomu a můžeme to když tak rozebrat. Ne, ještě trošku víc, Určitě. ale chceme dát tady prostor Určitě. ještě ostatním. Jo? Takže z Abrahama zkrátka měl vzejít velký národ, který díky němu bude moct získat to požehnání, to zaslíbení vlastně od živého Boha. Super. Máme tady druhou otázku. Ano. Tahle to byla od Atily a ta mě docela pobavila. Ale ptají se na to častokrát lidi, jestli zvířata mají duši. Majú dušu zvieratá? No, víš, tady to... Počkaj, ty si mal psa, nie? Já měl, hele, to byl Chucky Aha. a byl nesmrtelný. Mojeho psa znalo, celý zbor ho zná. Celé mesto. Celé si město myslíš? ho znalo, Celé mesto, aj policajti mi ho přinesli Áno. domů. Ráno si chodil domů. Zkrátka byl to pes, jak se patří. Měli jsme ho rádi, ale měli jsme ho 15 let, každý se tomu divil. Ano. Někdo počítá psí roky nějak na 7 let. Aha. Nebo takže byl hodně starý. Wow. Wow. Ale zažil toho dost. Ale ta otázka od Ately, já vím, proč jí dal, on má vlčáka totiž. On má taky má vlčáka, psa. má psa. A léta se mezi lidma opravdu vedou velký dohady. A dokonce i mezi křesťanama. A já už jsem to právě zjišťoval, tohleto, jestli zvířata mají duši. A podle jedné strany se jedná o živýho tvora, Áno. je to živá bytost, Áno, má srdce. co si budeme, amen, který rozhodně duši mít musí. OK. OK, protože pokud je to živá bytost, tak by teda ta bytost měla mít nějakou tu duši. Vysvetli tú dušu. Duše, takhle, nejdřív vysvětlím to, jak na to koukají z té druhé strany. OK. Z druhé strany zvířata vlastně zkrátka duši nemají, ale jak to teda je? Jak to teda tedy je? Mají zvířata duši, anebo nemají? A to je můj názor, jo? Někteří křesťané to popírají, OK. křesťanství to popírá, pozor. Oh. Jo, protože oni to někteří neradi přiznávají a to z toho důvodu, protože oni nechtějí přiznat jednu věc, že pokud bychom přiznali, že zvířata mají duši, takže bychom si byli nějakým způsobem rovný nebo okay. Nějak jako hodně blízko, jo, Okay. a s tímhletím právě, tohle to jim vadí, jo, tohle to některým křesťanům zkrátka vadí přiznat, že zvířecí duše je nesmrtelná, je něco jako spodobnění s tou naší prostě. Jo? A s tím mají právě někteří problém. OK, tak povedz, čo si myslíš? Já si myslím to, že pokud duše má určitý smysly. Ľudské päť. Tak, jaký to jsou? Je to čuch, je to sluch, je to hmat, Zrak, chuť. Zrak, chuť. Tak. No a teď se ptám, má to třeba ten pes taky? Má čuch? No ano, má. Ty vado, někteří by chtěli mít ten čuch, že jo? Jo? Co má pes, jo? Má čuch. Ano, má. Má sluch? Ano, má. Má zrak? Ano, Má chuť? Ano. No, má taky, že jo? Takže je zajímavý, že přeci jenom nějaký ty smysly podobný člověku má taky, že jo? Ano. Teď další věc je ta, že každá duše má takové ty instinkty. Bojí se, strach, radost, prožívá. A já věřím tomu, že i zvíře má tyhle ty stavy, že když se bojí, když se raduje, dokonce stesk, jo. Jako, hele, zvíře nebo bytost, živá bytost, která má stesk, tak jako tam už bych se hodně... Stesk je jako když žalem, hej, okay. když někdo smutí. Okay. Hej, takový labutě třeba, jo. Okay. To je krásný příklad, labutě. Jedna bez druhý, když oni utvoří život, oni jsou spolu do konce života. Okay. Labuť je vlastně takový symbol lásky, jo, kde vlastně, když jedna labuť odejde, tak ta druhá zemře žalem. Wow. Jo? A nedokážu si představit, že by vlastně bez duše by tohle bylo možné. OK, takže můj názor je ten, že, hele, pokud Bůh chtěl zničit svět
a chtěl stvořit novej a řekl Noémovi, hele, víš co, tvoje rodina a z každého páru zvířat. Wow. Jo. Tak jako, hele, tak někdo může říct, proč tolik zvířat, proč ne radši nějaký lidi, že jo. Áno. To bylo takhle. Wow. Jo? Áno. A takže pokud by si Bůh chtěl vybrat jeden z párů, já nevím, je to na něm, je to jeho volba, to už ale já je. si zkrátka myslím, že živá Áno. bytost, zkrátka tu duši má. Wow, super, dúfam. Jo, takže někdo s tím souhlasit nemusí. Nie. A ono to je otvorené pre každého. A vlastne dúfam, že sme odpovedali na tú otázku A Attila. pište do těch komentářů, Ale čo si pište myslíte nám, vy? co si o tom přesně tak, co si o tom Přesně myslíte i vy, ale já vím jedno, zvíře se bojí, zvíře se raduje, zvíře i miluje, stýská se mu, No a super. raduje se, má strach a tak dále, tak Je to dále. znak, že má Cítí dušu. nebezpečí, přesně tak. Je to Ten znak, pud že sebe má dušu. záchovy, zkrátka, Ano. ten tam zkrátka je. Ano. Jo? A hold to vypovídá o tom, že by zkrátka tu duši měli. Takže tak. Takže aká tam bola Třetí ďalšia? otázka od Julia Sonia. OK. Proč Bůh stvořil anděla, o kterém věděl, že ho zradí? Tak to je otázka, ktorá zaujíma veľa ľudí. Hele, mě podobné otázky dávali lidi často. Proč stvořil, to už se můžeme rovnou zeptat, proč stvořil Adama, když věděl, že ho zradí? Áno. Proč stvořil Evu, když věděl, že a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tam je to slovo vedel. Tak, Tam je to slovo vedel. tak. A na tady to já někdy rád odpovídám. OK. Odpovedz nám niečo. A to je jedna věc. Takhle odpovím. Rudo, co myslíš? Mám právo něco vědět? Ako človek? Alebo... Ako člověk. Áno, máš. Tak. A mám právo něco nevědět? A určite. Fajn. Takže máme tady třeba tu truhlu. Áno. A teď, No. v té truhle něco je. OK. A teď, nikdo jiný, jenom já mám moc se podívat, co v ní je. Áno. A kdo mě donutí, abych se podíval? Ty sám. Takže je to na mě. Áno. A Lebo dejme- ty máš tu moc sa tam Tak pozrieť. a dejme tomu, Áno. že tam je rozhodnutí toho Lucifera. OK. Jak se zachová. Tam je jeho život, tam je Tam je jeho, teď bavíme o tom rozhodnutí. Jo. OK. A já prostě dávám takovou tu svobodnou vůli každému. Ano. Já mám tu moc se podívat, Ano. já to můžu zjistit, ale já to zjistit nechci. OK. Víš, Bůh není pokrytec Nie. A je spravodlivý. a je spravodlivý. Ano. To znamená, že já se můžu podívat, ale můžu i nechtít se podívat. Áno. Jestliže ty půjdeš do školy a já přijdu na recepci a na recepci mi řeknou, Ruda dostal jedničku, já se zaraduju. Áno. A pak ty vyjdeš a řekneš mi, tati, já jsem dostal jedničku a já se zaraduju znova. Áno. A to už je pokrytecky, protože já jsem to věděl. Áno. Ta radost už není upřímná vůči tobě. Takže Boh sa nechává. Překvapit. Wow. Jestli vlastně to, co stvořil, je a směřuje to k takový ty dokonalosti, k takový ty, a chce se radovat zkrátka. To, že ho zklamal Lucifer, na to Bůh přišel. Áno. Na to Bůh přišel. Ano. On to mohl zjistit. On to mohl vědět. Ale tak jako očekával, že ho Adam poslechne s Evou a mohl se podívat, jestli půjdou doprava nebo doleva. Ano. Ale chtěl se nechat překvapit. Wow. Chtěl se zkrátka radovat. On není pokrytec, není to zkrátka nějaký ten, že by se radoval. Upřímnou radost. Víš, takový to, potěšme Boha. Wow. Takže keď on stvoril Satana, Ano, Lucifera. Lucifera. On nestvořil Satana. Áno, áno. Lucifer se stal Áno, Satanem Satan, sám. presne tak. Takže keď ho stvoril, tak mu dal slobodnú voľu. Yes. Ako každému z nás. Jako A každému. on s tou slobodnou voľou naložil zle. A to už je jeho boj. Aha. Dobre. To už je jeho boj. Dúfam, že sme odpovedali na túto otázku. Takže jestliže já si budu chtít dát doprava nebo doleva, Áno. Bůh bude vědět, jaká strana bude správná. Aha. On to může vědět, Áno. ale on tvoje rozhodnutí neovlivní. Wow. Protože je to spravodlivý Boh a jestli se dám špatnou cestou, on zajojká, ale jestli se dám to správnou cestou, on se bude radovat. Wow. Takže takhle to zkrátka chodí. Super. Takže ono někdy zkrátka házíme všechno, za všechno může Bůh. Hej, a vlastne vnímajú ľudia, že majú tú moc, prečo ju nevyužil. A my sa dávame niekedy do situácie Boha, namiesto toho, čo by sme urobili my, aby sme
zastavili nějaké věci, které nastaly. Ale to už vnímáme my jako lidi, ale Boh má jinou mysl. Jiné. Vlastně na začátku Bůh tvořil, Ano. tak za všechno a za každým, když něco stvořil, řekl, viděl, že je to dobré. Viděl, že je to dobré. Kdyby viděl, že je to špatné, tak to prostě zmačká a vyhodí. Ano, dobré. A viděl, že je to dobré. Tak Super. to nechal. zkrátka. Super. To znamená, že kdyby i on počítal s tím, že všechno udělá, tak se nemusí ani na to koukat znova přeci. Přesně tak. Jo, pojďme se Přesně trošku tak. zamyslet nad tím. A viděl, že je to dobré. A To viděl, znamená, že že je to kdyby dobré. viděl, že je to zlé, Aha. tak to zmačká. Ale otázka zní, proč by se na to teda musel znovu koukat? Že by si nevěřil? A já budu v televizi. A on nebude v televizi. Nebo něco, já nevím co, jo. Ale zkrátka, můžeme o tom znovu, pokud něco někoho zajímá, Určitě, napište napište tam, nám. ale věřím tomu, že nějakým způsobem jsme se Jasné. přiblížili. Takže máš tam ještě Máme tady ještě další otázku od Jericho Pačan. Proč bojoval Michael Archanděl a Satan o Mojžíšovi tělo? To byla dobrá otázka. Prečo bojovali o tělo? Co si o tom myslíš, Bruno? No, já si myslím, že Satan přišel so zámerom a Boh viděl ten zámer Jo, a prekazil ho. určitě. Protože Pojďme nejdřív vysvětlit, jaký měli k tomu důvod vlastně nejdřív. Proč vlastně oni směřovali do té zaslíbené země Ano. a těsně předtím se něco s Mojžíšem stalo, že? Áno, Mojžiš musel zomrieť. Tak. Slovo Božie hovorí, že nebol nejak starý v orgánoch, Jo, ani jeho zrak nebol zlý. jo. Boh chcel, aby zomrel, nadišiel jeho čas, nadišiel jeho určitý bod života. Neboť byli překročit ten Jordán, že jo? Ale on Presne tam tak. nesměl, že? On tam nesměl, ale to už je otázka na druhou epizodu, OK. alebo nejakú 6., 7., Jo, neviem. jo. Ale čo sa tam stalo, tak Mojžiš zomrel a slovo Božie hovorí, že telo sa nenašlo. Áno. Ale že ho pochovali niekde tam pri tej hore, predtým než vstúpili do tej zasľúbenej No, zemi. ono se říká, že se ho Bůh vzal sebou, že? Tak. No a vlastne prišiel tam Satan so zámerom, že má plán s Mojžišovým telom. Tak, proto si ho Bůh musel vzít sebou. Presne tak. Tak. Presne tak. No a vlastne teraz odpovedáme na tú otázku, prečo Satan o neho bojoval. Hej? No takže ja si myslím, že mal zámer takýto. Vieme, že izraelský národ bol veľmi veľký, je to pravda? Jo. A Mojžiš bol veľmi významným človekom. Tak. Boh skrz neho robil veľké veci. Amen. Boh skrz neho pracoval v Egypte Jo. a Egypt zažil veľmi hrozné dni, Jo. aj časy. A vlastne Mojžiš robil veľké zázraky, je to pravda? A počkej, to byl právě ten problém. Mojžíš nebo Bůh? Tak, presne tak. Boh skrz Mojžiša. Tak. Ale národ vnímal Mojžiša veľmi. Tak. A ide o to, že národ, slovo Božie hovorí, že keď Mojžiš zomrel, tak oni veľmi dlho plakali. Podľa toho poznáme, že ho veľmi vnímali ako Božiu osobnosť naozaj a veľmi významného Božieho proroka, Božieho muža. A keď zomrel, tak Satan prišiel a chcel si ho použiť na jednu vec. Chcel zmiasť národ. Chcel si použiť jeho telo, lebo my vieme, že Satan má aj moc sa nejak prevteľovať, Určite. že má moc nejak Určite. uchytiť človeka, hej, či už to s démonmi, alebo s vecmi. On je lhář, je podvodník, presne zkrátka. tak, presne tak. Ja si myslím, že chcel použiť jeho telo Áno. preto, aby národ nedošiel do zasľúbenej zemi. Přesně tak. Chcel ich vyviesť Přesně tak. z tej Přesně cesty, do tak. ktorých ich Boh dal. Takže jako to, na co by si Satan použil Mojžíšovo tělo, my se o tom můžeme jen tak jen dohadovat, Presne tak. protože se to nestalo. Ale vieme, že oni boli v otroctve. A ano, ale dokážeme si tak představit, co asi všechno by dokázal udělat, aby zmařil tu vůli Boží, aby oklamal vlastně ten národ, protože by vlastně začal Mojžíš pracovat úplně jiným způsobem, než co by bylo v souladu s Boží vůlí. Takže takhle to je a věřím tomu, že jsme odpověděli, myslím, že i na této otázku. Doufám, že hej. Ale znovu říkám, že pokud by chtěl, já se jak se jmenuje, Jericho Pačan na to ještě nějakým způsobem zareagovat, napiš nám, můžeme k tomu říct víc. Určite. Takže to bylo asi tak všechno. To byly všetky otázky? Super.
Takže jsme Wow. skončili s tou otázkou, ano, no, takže no, proto se byl Archanděl mojeho tělo a výsledek Bože prohrál vlastně, že jo, takže prohrál, ale my... On vlastně prehrál 2 razy. On nějak často prohrává, člověče. No, on často ale prehrává, on nějak áno. dodnes prohrává, ale Myslím si, že to bol ten istý aniel, ktorý ho vyhodil z neba. představ si, ty vado. On mal taký charakter, že príde zase sa postaviť pred niekým, na ktorým už dávno A prehral. že to baví ještě, člověče, dodnes, Áno, a stále to skúša. ten istý, Stále to zkoušá. dodnes, ten samej Lucifer, no, ten samej, dodnes to zkouší. Takže my víme, že dneska nemůže ukázat žádné tělo, že jo, protože naše tělo už patří Pánovi. Amen. A pokud ještě nikdo neodozdal život Pánovi, tak určitě máš příležitost a neváhej, neboť každý, kdo vyzná a uvěří svým srdcem, že Ježíš je Pán Pánů a Král králů, Wow. že stál z 3. dne a je živý Boh, tak bude spasený. Takže Bude spasený. že neváhej a přijmi Ježíše do svého života. To je najlepšie rozhodnutie, ktoré človek môže urobiť. Amen, amen. Takže jo, takže já si myslím, že tohleto vlastně s tímhletím bychom mohli skončit. Áno? Tuhletu epizodu. Pište dál na náš chat Momenty s Kristem, jaké otázky byste chtěli, abychom mohli zodpovídat i my. Áno. A teď je tady čas, abychom dali a položili nějakou otázku vlastně my vám, s kterou budete moct chodit vlastně i ven. Já bych chtěl poprosit náš tým, Bolku, můžeš mi podat jednu z těch, prosím tě, z těch tabulí. Neboť tam máme několik těch otázek. Ja by som mal aj taký nejaký nápad, Dej. preto aby sme si použili ľudí, ktorí pracujú na tomto podcaste, ktorí pracujú na tejto službe, že Momenty s Kristom. Dali ste nám otázky a práve teraz sme vám odpovedali, čo bolo super. Čo keby ste nám dali tiež takisto otázku, ako by sme sa mali pýtať ľuďom vonku? Čo myslíš? Můžou. Keby nám dali oni jednu a my by sme dali jednu tiež. OK. Že my jsme stále zůstali u těch dvou vlastně. Ano. Jedna od vás. Fajn, takže posílejte 2 otázky. Jakou otázkou máme oslovovat lidi venku? A druhou otázku, jakou chcete, abychom vám zodpověděli my. Aha. Tak. Takže tak. Super. No. Tak hele, tak OK, takže my teď teda nebudeme dávat žádnou otázku. Nie? Necháme to na nich? Necháme to na vás. A počkáme, s jakýma otázkama přijdete tentokrát vy. A tyhle ty otázky se nechávají, neboť my máme plán, kde vlastně budeme jezdit po městech. Máme už trasu vytyčenou, kde se s náma budete moct setkat. A Momenty s Kristom pôjdu do... A půjdou hodně daleko. Takže půjdou hodně daleko. Modlete se za nás. Žehnáme vám. Vydržte, buďte věrní, sdílejte. Áno, subscribe, share, like. A podporte nás v tejto oblasti. loučíme se s váma. Nech vás Pán žehná. Ahojte všetci, vidíme sa na ďalšej epizóde. Momenty s Kristem. God bless you.